se všichni poznáváte, známe jeho líbače. Gynekologa. Pivaře. Co ještě? Akutěla všech druhů. To jo. Žádná. Nicméně, jedeme za prvo s předat a vrátit Monče její rodný list. Jo. Nechci ho mít doma, může mě obvinit, že jsem jí ho zcizil, spálil, prodal. Zadržel, nebo si na její rodný list vzal Porsche. Takže předáme live na kameru, mám tady svědka. To je první věc. Máme tam nějakou flaštičku a můžeme Peposovi, Palťákovi, Picassovi, takzvaně věnovati. Za chvíli jsou Vánoce, Los Pohodos. Můžeme si i malinko zastavit, jak to tenkrát bylo, kdo mi vlastně chtěl zapálit barák. Protože vlastně volá mi to Palťák, že to plánuje Monča. A ptá se, kolik je potřeba kanistrů na zapálení mého domu. Ve finále ale Monča říkala, že to plánoval Palťák. Já jsem ji slyšel. Tak mám tady ve videosákách. Kde je ta pravda, Píplosové? Jinak teda včera řešili s Palťákem, já jsem tě vlastně posílal na Messenger ten krátký videosák, popovice, jak to tenkrát bylo. Myslím si, kdo neviděl ty videosáky, jmenují se Psychopat versus Monča Popovice, určitě když tam dáte tyhle ty klíčové slova, to najdete. Tak možná uvidíte a uslyšíte, že vám spadne brada. A ty skutečnosti jsou velice záhadné. Je tam hodně moc náhod. Ve finále tedy Monča byla zproštěna, nebyla obviněna. A vlastně vše odskákal její přítel, bezdomovec, který dostal 20 let. V tu dobu, právě kdy se to stalo, to byla neuvěřitelná náhoda, že Monča zrovna byla u mamičky na Slovensku. Zrovna. Pak se vrátila samozřejmě, jinak můžeme pak se malinko ještě tím zastavit a pohovořit, protože to jsou information velice obsáhlé, co jsme i zjistili, i z článků a můžeme říct, i místním šetřením nám trošku spadly brady. Vzpomínáš si na to? Jo, vzpomínám. Ještě s Pavlínkou to bylo hodně masakrující. Spadly brýle z toho. No, ale hodně. Takže mi dám stopping a za chvíli vidíte klasický DAS. I'll be back. Z taktických a preventivních důvodů se raději... Tam se střílíš. Budu chránit ti. Jo. Jedná se třeba úplně o virusák, ale vole, nějaký nakažení, vole. Ty jsi upadl? Malém. Chcipají z nosy, vole, nebo já nevím, víš jak. Vzal jsem si teda ještě taktické rukavice. Jo. Opět tam mám ještě takový ty odorčinka a nikdy nevíš. Pravda. Je potřeba se chránit ti. Ty vole, no ty jsi měl vzít ještě ten vole. Plynovou masku. To znamená, předáme, jinak dneska mě vůbec nevolali. Žádnou powerbanku dát nebudu. Nechci vole žádný pro zvládničky vole a maximálně bych vlastně mohl dát. To je zase psycho, ne? Ty Pepovi, powerbanku jich možná uvidíme. Jo. Je to hnusný psycho. No teď už je zase jiný, jak vedne. No. Jinak opět je možné, že Monča tady nebude a bude u Liborska. To je prostě možné. Ježišmarja. Přišlo na mě kyselo. Ne. Double. Můj double? Můj double. A možná to obejdeme. Tak musíme tak houpnem. Nevím, jestli otevře. Pepo? Ty vole. Pojď, budem to hrát. To bylo lepší. Jako včera do mě Pepa jel. Ale svítí se tam, vidíš? Jo. Svítí se tam. Vlastali rozváněčky. No a volal mě všechno možný a nemožný. A jeden z hovorů, kdy teda i Monča, pak mě tam nějak nedávala, že já jsem ten, který si všechno vymýšlí, se řešilo sekera. Sekera. Nevím. Nějaká past, jo. Jako mohu tady udělat nějakou past, viď? Pak jako opatrně. První, já jo, děkuji. Ježiši. No,
sundány volt. Ez a válka? Hát az, hogy minimálně. Pepo? Můžeme stoupit ti? Dobrého večera, vinčuji. Mám s sebou Aleše. Jestli nevadí. A zaprvé jdeme Monče vrátit rodný list. Nechci mít Mončo u sebe. Víš co, kdyby byla nějaká kravina, oko teda máš dobré. Můžeš jenom na vteřinku to? Slumit ti to rádio, jestli by to nevadilo. Víš jak, Mončo. Zbytečně pak třeba bys ho scháněla. A já jsem ho teda vzal k sobě. A teď bych předal na kameru i tady před Alešem, ti ho předám zpátky. Je to tvůj doklad, můžeš ho kdykoliv potřebovat. Vlastně pokud bys se chtěla jakýmkoliv způsobem prokázat, tak jediný, co teď máš aktuálně, je ten rodný list. Takže to je první věc, ti ho dám. To je první věc. Co to včera bylo, to volání, Monče, všechno? Volání. No, jak jste mě volali a tak dále. Jo, tohle to teda jsem našel doma, Pepo, nevím co s tím. Myslíš, že by se to nějakým způsobem dalo použít? Já nevím. Jo, takže to jsem jakoby říkám, když jdu na návštěvu, skoro budou ty Vánoce. Jak jste mi teda volali, jste tady řešili to nějaký action zvláštní včera. Všechno možný a nemožný. No. Máš krásné modřiny, vynikající. No já ne? Nemám. No co je s tohle? Jsou modřiny. Modřiny. Jo, ne, že já furt lžu a takovýhle, tady to máš, jo? Je tam teda všechno, Mončo. Jestli chceš zkontrolovat jen ten papír i ten rodný list, nic jsem čisto necizil, předávám. A... Kontroluj si to, Mončo, ale. Chceš to zkontrolovat? Nic jsem to nevzal, je to prostě ono. Však si tak se podívej. Je tam i ten doklad, co tam bylo, prostě toto, co jsem měl, ty dva listy jsem předal. To znamená, že pokud by nějakým způsobem se měl prokázat, nebo cokoliv, prostě máš aspoň teď nějaký doklad, rodný list. Aspoň tohle máš. Co nového? Nic? Co jsi to včera, můžeme se pobavit o včerejšku, co se zase Mončo povídala a zbytečně jste... Bylo včera? Včera to bylo? Včera, ne. Dělala takový rozruch zbytečný, Mončo. Proč? Můžeš se to jenom proč, normálně? Z jakého důvodu? Já myslím, že já i ale jsme ti docela i pomohli ve všem možným. A nevím, proč takový rozpoutáváš nějaký zlo. Úplně zbytečný. Aleš má krátké nohy, to je nejhorší. Které já? Neříkám, Aleš. Že normálně. Jo, Aleš. Jasně, tak ale vidíš, že se to stejně se to prostě ta pravda se ukáže. Já jsem to úplně jakoby nepochopil. Všichni jsme byli v pohodě, byli jsme v nemocnici, snažili jsme se ti pomoct. To oko jako se otevřelo, ale ten hnis a zánět tam prostě je furt. To je jen tak jako. No, sám. Cože? Sám se nevyteče. Jdeš spát? Nic, Mončo, tak můžeme to prostě můžeme to uzavřít, už se o tom třeba nebudeme bavit, ale rád bych, aby kdyby třeba něco vzniklo někdy do budoucna, cokoliv, jakýkoliv prostě hovno nebo něco, stačí zavolat, přijdu, můžu říct Aleši, a normálně se to vyříkáme úplně v klidu, bylo to tak nebo tak, ale víš co, mezi všema, jo, kdo co třeba říkal, že jo, víš, jak to tenkrát bylo s tím barákem, že jo, kdo mě chtěl zapálit, jestli Pepa, Monča, já jo. Jako stačí říct, já přijdu a můžeme se říkat všechno z očí do očí, všichni mezi sebou, vždyť. Není to nejlepší takhle, Pepo? Je, v pohodě. Já proti tomu nejsem, proč by ne. No, když se tady vznikne, my přijedeme a povolíme si to a ne nějaký telefony a ten řek, ten neřek. Vím, že ono to nešlo, když někdo tvrdoval. Teda Pepo, ty pak třeba posloucháš Monču a stačí zavolat, Aleši, pojď, přijeď mě to říct a můžeme se všichni říct dohromady, víš co, v klidu. Tady si sedneme, řekneme si, jak to je,
A není žádná zlá krev potom? No není, proč? No ne, ale potom, že když víš, třeba Monča řekne to, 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 a pak my se hádáme jako chlapi, zbytečně. No, já jsem se nehádal. No ale, co jste včera slavili docela, ne? Jste mě do noci. Jste slavili, ne? Včera trošku. No jo. Co byste chtěli k Vánocům? Na nic, to je takhle, kdybych si měl tipnout já, tak bych řekl vodka, energy, cigarety. Já už nepiju vodku. To jsme v patové situaci teda, Alešo. To jsme v patové situaci. Už ani zelenou nechceš, jo. Jo? Tak to pivo budeš muset sám? Jedině zkonzumovat, anebo? Třeba prostý, kdyby třeba přišla Šárka na návštěvu. Dej pokoj. Tuhle mě volá, že nemá kde bydlet a kde spát. Ale jde zpátky u Jirky. Už zase, jo? Volat, jo? Takže to jsem předal. Jo. Já jsem přijel ve čtvrtek, šel jdu na nádraží. Říkám, dám si štamperle, víc bo zima. No. Blbě jsem se oblík. No a koukám, mám na jednu za mnou se placila. Šárka, jo? No, teď mě přemlouval, abych ji vzal zpátky a říkám, dej. A už začala Jirka na doby a říkám, má dost, šel jsem pryč. Jo, už to takhle rozjížděla zase. Ještě tady není a už já se prosazovala. No, tak hlavně, když tam nic nedělá, jenom tam chlastá, tak kdo by tam chtěl mít, jo? Nesmí. Jirka, nevím, jestli vůbec má práci, nebo taky nemá asi moc, nemá takže... Nemá práci. Jako víš co, její spotřeba denní kolik může být? Něco vykouří, nějaký pivíčko, občas rumíček, něco projí. Tak třeba 300, 400 možná. Tak si to spočítaj, že jo? Kdo to je bych... málo, neblázni, když do ní vychlastají 7 litrů rumu. Stačí? No tak to bych dovízal na to prachy. Tak on má to ještě furt. No tak ale asi taky není nadšený, že tam ještě musí živit Šárku, asi víš co, to jako by dvakrát. Já dneska mu čo nepoznávám. Včera tak pěkně do mě šla, víš, to bylo takový, a dneska jsi taková nějaká přešla. Jinak Pavlínka teda tě pozdravuje a byla trošku smutná, jak jsme tady byli a ty si tak nějak trošku vyhodila. Nevyhodila. A řekla, že to nezajímá a my jsme na to přišli vlastně. Tak to se zachovalo zbogně. To jo. To se nedělá. Možná jsem jela kvůli tobě hlavně, no. Fakt, jo. Ale i přesto říkala pozdravuj. I přesto, vidíš to? Ale jsou Vánoce, svátky klidu, míru, takže myslím, že asi teď to nebudeme prostě, když něco se stane, nebo Mončo, co uslyšíš, nebo Pepo, zavolejte mi a já jsem tady v cuku letu a můžeme si to vyříkat, úplně bez problému. Tak já budu tě plašit o půlnoci nebo co? Tak o půlnoci nepřijedu, ale druhý den a můžeme si to říct. Stejně to nemohu říct. To jo, když něco je, takže si to řekneme jako mezi sebou. Tak, ale počkej. My prostě na Vánoce pojedeme i za Liborosem, pojedeme za Baronem, pojedeme prostě za, uvidíme, koho najdeme. Možná se tam i do bytu, uvidíme. Uh-huh. Samozřejmě v bytě je jasné, že tam jsou všichni a z bytu se nedostanou. Uh-huh. Oni nemají co ztratit. Jo? Pokud Pepa půjde do ústavu, tak oni půjdou z bytu. Uh-huh. Ale oni jako, víš, oni nemají co ztratit. Sociálka tam nechodí vůbec. No, ne. Už to řeší. Ale on přijde obyt vůbec. Už to řeší, no. Jim to je prostě jedno, že jo. Oni teď tam se pasou, parazitují, je zima. Takže oni jsou teď v bytě. Pokud půjde třeba za měsíc do ústavu, tak oni půjdou na ulici. Ale oni teď na ulici nepůjdou. Proč byš na ulici? Víš jak, oni třeba tam je nenechají. Ale musel by někdo kontrolovat třeba i v noci a tak dále, víš, to není, ale ty sousedi to prostě vidějí, hele ten barák, víš jak to Mončo tam fungovalo, tam chodí lidi a ty se mezi sebou baví, ne, a řeknou, hele viděl jsem tam toho, že jo, víš jak vypadá E.T., ta kačena, žirafa, jak vypadá, teď tam chodí ta Naďa ještě, a jestli tam ještě chodí karafiát, já nevím do všechno, takže víš co, a dělají tam píčoviny, hulej tam všude. To si řeknou sousedi, pak jsou takový ty rady v tom baráku a řeknou, ty vole, pojď na, v tom, počkej, jako já, pátým patře, pojď, co se tam děje, co to tam může být, my tam nechceme. Mě to tady popisoval Panky, no. Jak to tam vypadá. No, tak co ti řek? Radši nic, všude nasráno noviny na hovna. Hrozný, to než otevřeš ten byt, tak ten sprade i na chodby, teď oni, že ho tam hulej, jsou ožralí, chodí po chodbách, ve vejtahu, lidi je potkávají. Teď si vím, že třeba maminka pojede s kočárkem, pojede do vejtahu a ty tam třeba přistoupí E.T. totálně ožralej. Tak
jako víš co? Radosti. To jako nechceš takovýhle, že jo? Takže tam se celá... Tak, a teď se ještě teda pobavíme, protože uvidíme asi až na Vánoce přijedeme, když nebude něco akutního. Musíme tak. Co teda byste těch Vánoců? Samozřejmě něco, co se dá splnit, takže když si třeba řekneš Porsche, tak jako můžu ti dát malinký, jakoby umělé Porsche. Takže klasiku, tabák, nějakou flaštičku. Šampus pijete? Šampus? Šampusy dáme, ty tam taky. Ale nám to jakoby jedno, jo, ale prostě vždycky každému my se zeptáme, jestli chce, já nevím, jestli chce Liboros, jestli chce, já nevím, co pije, jestli vodku, ruma, nebo nevím cokoliv. A každému prostě jak něco dáme. Víš co, jako, nebudeme kupovat žádný bramborový salát, takový kraviny. Manča ode dneška od rána nedala si ani loka. Jak to je ta písnička? Monča a lok vodky, jak to tam je? Nevím teď, jak to přesně je ten text. Víš, já taky nevím. Ale monča se rovná lok vodky. Tak uvidíme, jestli to vydržíš až do Vánoc. Nic, tak si řekněte tabák, nebo lepší jsou cigarety. Tabák lepší. Tabák vezmeme. A co třeba, čím si ťuknete, čím? Já džusem. Tak můžu říct džus a džus a vodku? To tak možná Pepa, ale ne. Pepsi, vodku. Cože? Co řekni Pepo, co chceš, to je jedno. Ne, tak jako víš co, jako jsou to Vánoce, tak nebudu vám kupovat nějaký, já nevím, co bych vám kupoval, třeba trenky, takový kraviny, prostě. Jaj, no ne, něco, co prostě, že jo, kouříte, logicky, tak vám koupím tabák a nějakou flaštičku. Dobře, nechám to na tobě. Je to jedno? Tak si řekni, jestli chceš fakt něco tvrdýho, nebo šampus, nebo... Jo, šampus? Šampus? Nechci šampus. Má nevím, zelenou nebo něco a stačí. Jo? Jo? Zelenou, jo? Zelenou, jo. Tak vodečku, dáme takovou originál, klasiku vodečku. No tak mluv, ne. Co já nechci, já chci džus. Tak hele, vezmeme. Ne. Vodku, džus a tabák. Okay. Asi ne. Nebo můžeme ještě změnit tu vodku, ale řekni si. Jestli to piješ, nepiješ, Pepo, já zase úplně nevím, co máš třeba rád. Nebo rumíček, nebo já nevím, vajíčňák, já fakt jako nevím. Teď si můžeš vybrat, na co máš chuť. Takhle, kdyby si odsal do hospody a mohl by si objednat panáčka. Co by si vzal, jakého panáčka? Tak už mě lepší rum podle mě. No tak dáme rumíčko. No. Můžeš si pak dát do čaje, viď? No, do čaje a můžeš si dát rok. Víš, že Baron taky? Baron taky. Jinak Baron tě pozdravuje a Miro tam byl sám, zase tam byl sám. Mm. Kdyby tam už nebyla. A Krakonoš taky ne, ono vyhodil. Krakonoše. Že ho sral a že už mu chtěl rozbít hlavu železnou tyčí, říkal. To oko si moc nečistíš, ale víš, teď Mončo. Jo? A tu mastičku, jak ti tam přivez Robo? To nebylo, to byly vitamíny, ne? Vitamíny, ale myslím, že i mastičku ti? I mastičku. Nechal. Jo, nechali tady. Jo? Jo, 100%. Podívej se, hele, to vím, že ty vitamíny, ale že ještě říkal, že má mastičku. Mastičku, kterou se má mazat přímo do oka. Stopro. Tamhle vidím, to jsou ty vitamíny? Byla na stole. A nebyla tady mastička, to mi nezí. Stopro byla na stole. Jak vypadala? Víš jak to? Bílá tuba. V krabičce? Bílá tuba. Spadla někomu dolů. Jak teplotu nemáš, jo, Mončo, nic. Někde byla. A není tam v tom? Není v té modrý, vidíš to? Jo, počkej. Co je tohle? To prač. A tady nějaká mastička, to je co? To ne. Taká má tady stopro. Když jsme odcházeli, tak jsem na ní koukal. Ona se najde zítra. Jo, a máš si to právě mazat do toho oka přímo, víš? Zítra se škoda, to najdi. Jinak ale já jsem si vzal moje rukavice, já to mám furt na těch rukách. Já to mám, jo, ale už to mám dobrý. Jak mi tam roky, tak si mi mají fleky a mě se to normálně 3 týdny už hojí. Liboros taky, tomu se to taky rozlejzalo, dostal nějakou mastičku nebo co, ale on zase bere brufeny, tak jestli jsou jakoby protizánětlivý. Ty nemáš nic, ty máš taky tohle na těch rukách. A tak vidíš, a taky ohnisá. Prostě podle mě ve vzduchu je nějaká infekce. Jo. To je můj názor. Čili ty to mastičko kde je? Jako hele, Robo, taky se tam říznul a taky mu to hnisalo, jo. Robovi. Jo. No ne, že to je jako divný, ne? On se tam říznul. To je všude ty. No jasný, proto já už jsem si vzal ty, aby to třeba tady nelítalo, já už nevím. No proč, tak Vánoce, ale my asi přijdeme nějakou obídku, ne? Pustí tě Pavlínka? Jo, určitě. Pavlínka tě pustí? Jo. Tak nějak.
Výjezd. Nebude to štědrovečerní postromeček, normálně kobítku a nebudeme to ani balit. Normálně na pohodě. Rychle přijede, oni to jenom pryč. Ti to nespadlo za stůl. Právě pusví tam dolů ještě? Ale vím, že tady on to jo, říkal, Robo. Na stole stokro, Robo to říkal. Včera byla na stole. To Robo to říkal, že aby si to měl. Všude, ale nic, tak se podívejte, prostě to najdete. Musí tady být někde, no, stopro. Jo, se najde. Dobroš. No nic, hele, tak my jdeme a pán se jasně uvidíme, teda, jestli se třeba ještě stavíme dřív, kdyby něco se vyvrbilo, kdyby bylo něco potřeba, že tak stačí zavolat. Tak zítra se podíváte, no ale já myslím, že už bylo dobrý, aby si to fakt teda mazala, no. Já jsem si dal jako tu černou mastičku a ono to jakoby, jako vím, pomáhlo to, ale no, jako nevím do oka, že jo, víš. Tady ta právě byla přímo do oka. To jo, no. Ale tamhle vidím, že máš ještě tu máš borovou vodu, víš, v té krabičce. Má dvě. Jo. Už mi to ještě jenom mohne si podělal ještě, už mi to je tvoj suchý. No, chtěl bych to furt čistit. Máš takový suchý, ale dobrý aspoň, no. Máš to lepší. Tak já už si myslím, že na 99% se to uzdraví, jo. Ale pokud by si do toho dostala znova tu infekci, no, právě. Tak jako by to bylo na hovno. Prostě jednalo se o to, že to byla infekce, no. Fakt to byla infekce. Ale ta masička byla přímo tady, u toho hrničku, co je hrniček, tak tam byla. No tak zítra se podívejte a... Podívejte, tady někde musíte mít. Myslím, máš tady, vole, já nevím kolik, vole. 2x3 metry. 2x2 možná. Ale u nás to uklidila, dva okna. Když to okno uklidíte, tak to najde tam. Asi. Dobro, kdyby něco teda peplo, tak prozvoň a jinak teda Vánoce dáme si normálně. Co si dáte mezi sebou? Dáte si něco? Kromě pusy? Jako dárky, jo? Já nevím, no. Já už dostala dárek. Jaký? Okay. No? Ty kalhoty jak skupoval? To oblečení? To oblečení jak skupoval, ne? Já jsem mi koupil. Tak Hunčo, pochlup se, jaký dostal dárek. My jsme napnutí. Tak to na čtvrté. Ne, mám na to vysvět říct. Jakou pochutinu? Nebo něco na sebe? Ne. Prstýnek? Zástupní? Ty jo. Chlapa se olizuje? Ty jo. Olizuje? To nehrozí. Tak už to nám ukážeš. Rumlíček, tabák, co jsme to ještě říkali? A džus. Džus. Jaký? Papírky. Jaký džus? Jedno jakovej. Pomeranč. Jo? Tak nějaký velký vezmeme. Dobro, salát a takové věci asi ví, to je. Ale jednou jsme to rozváželi dokonce s Meissnerusem, mezi vlastně všechny herce, až takovou sekanou, já teda nevím, jestli Monča se pamatuje. Víš, jak to dopadlo? Chceš, jak to dopadlo? Já to vím. Přesně tak. Přesně tak. Takže samozřejmě přivezu jim chlást a tabák nebo cigarety, co nevyhoděj, že jo. Dobroš, Mončo. Tak se kuríruj, uzdravuj se. Buď hodná a kdyby něco, tak si zavoláme. Víš, Pepo. Všechno vždycky budeme řešit přes žádný telefony. Vyskyt se problém, Pepo, zavolej a my přijedeme a budeme to řešit normálně v klidu. Tak. Je to nejlepší, ne? Proč nějaký dělat nějaký zlo? Tak, Mončo, hezký a veselý. A šťastný. Tak, Pepa nás pustí. To je dneska taková hodná, tyjo. Já myslím, že bude za zla, jak včera. Co? Koho? Takže je střízlivá, ne? Tak je hodná. Co? Že je střízlivá, jak je hodná, ne? No, nepije. Ale vem si, normálně v létě to bylo fakt celý léto byla hodná, když byla střízlivá. Monča hodná. A pak když začne pít, tak prostě vymýšlí kraviny. A furt dělá zlo, Pepo. Prostě Pepo, my jsme v pohodě, kdyby cokoliv, zavolej mi a vždycky se vyříkáme. Jo? A kdyby nic, tak 24. Čus! Čau. Je bingos? Zavři si. Jo, to je dobrý, že to máš zamčený. To jo, no. Aspoň že mě to neleze. Jenom my. Jenom my teda, sorry. Tak čus. Voňavku. Co jsi prdnul? Jsi navoněný, jo? No jasný, já jsem po ním, vole. Tím, vole, Hugo, Boss, Gos, Sos, Pos.
Taky bylo to trošku se změnili plány, protože no, my jsme to teď chtěli udělat nějakým jiným stylem. Ale... Počkej. No, tak, to jsem rád, že ty vole Vánoce už se blížej. Koupíme nějaký dárečky. Podarujeme naše milé herce. Byli na jakou stranu, bo? Kůhradní, tam se bude takové. My jsme teda čekali, že bude zlá, pojď do nás. Vím, že tam chtěl najít včera v noci, kdy vlastně tam i začala se mluvit o těch popovicích, to jste slyšeli. Mm-hmm. A byla velice agresivní zlá. Dneska tam sedí zase jakoby uzdíček neštěstí, takže my jsme teď aktuálně nezačali rozpoutávat zlo, že to vlastně nebyl vhodný moment teď. Nebyl, no. My musíme vychytat, bude v tom stavu, kdy bude prostě požrala, nasere se a v té zlobě nám třeba řekne to, co ona by nechtěla říct. Teď moc dobře si rozmyslí, co by nám řekla. O čemkoliv. Jasně. Jo? To znamená, národně, když jsem předal, s tou mám smysl krku, vole. Tam jsem tam jakoby řekl trošku mimo řečí o tom zapalování, tam se k tomu nikdo nevyjádřil, baráku mýho. Slyšel jsi to? Jo, byl jsem jenom těch hesně, já jsem to zvěděl. Jenom těch po pěšině. Prostě, já si myslím, že trošičku asi oba v tom měli prsty. Ne úplně, jakože se spolu bavili, Mončo asi poňoukala, kdo ví co, ale my nevíme. Samozřejmě teď tam jedou svou politiku, teď by bylo co zajímavé, tam jestli jdou Ameru, co tam oni pomítají. No, teď, viď. Zatím to necháme v tomto stavu, pokud tady nebude nic jiného, nic nového, tak zřejmě asi až Vánoce a uvidíme. Ono je možný, že zítra vole sem přijedeme, nebo za hodinu, protože tady bude zase brkost. No, každopádně jsem to trošku konzervován, protože jsem to čekal jinou reakci. Ale my musíme to prostě přizpůsobit, píplusové. Musíte být opatrný. Vemte se podle sebe, pokud budete rozčílený, tak vy třeba řeknete to, co byste normálně neřekli. A my se ještě, když jsi nachlastaný. No jasně. Ukážeš to svoje pravý já. Teď je střízlivá, už tam sedí, jinak to okou vole jako zase to hnisá. A my můžeme říct na závěr, karma je zdarma. Ale boží mlýny melou pomalu, ale kurva jistě. My máme času, kdo jsme si počkáme. Kdo si počká, ten si dočká. A pokud chcete další dílos, vidět ti, tak si ho musíte pustit. Ti. Los bažinos uno dotre. Jebej.